Já jsem Elzy a vítala se vám dalšího videa. Asi po půl hodině mi k tělu se přišla a dala mi tento boží sliz. Pojď, takže jedna nuka. Čau. A dnešní video jsme si řekli, jakože vlastně dnešní video bude vlastně co má ráda Nikča a co mám já ráda já. Dále nám nějaká zase holčina nám dala nějaké otázky, taky na Messenger si mě přidala a tak jsem si ji teda taky přidala a napsala mi tam jakože nějaké otázky a já si hned zajdu na mobil. Taky přijde, tak jo, tady povíme něco. Tak jo, první otázka společně s námi s Nikčou, protože jsem mi ptala, že budeme všichni, že bude co jakože nějaké otázky s Nikčou a se mnou, takže tak. První otázka je, chtěli byste se stát youtuberkou nebo mít nějakou jinou práci? Takže nejdříve se začne Nikča, nechám, no, takže říkej. Stát se youtuberkou. No, tak jakože záleží, jakože možná taky youtuberkou, ale vlastně nějaký proces taky dobrý, jo. Ale tak jako zatím. Já musím žaluzuje, to se vidí, jako kdybych neměla mozek. Tak se už. Tak. Jak se mi mohla otočit. Bolí to? A jak, jako víte, jak je stala moje židle. Ach jo, teď jdeme. A bolí. Stejně to vypadá, jako kdybyste měla hlavu. A to trošku posunete. Takže obě dvě youtuberkou. Stejná otázka. Druhá věc, která nám tady psala nějaká holčina, je, jestli jakože Nikča taky natáčí na YouTube. Nenatáčím, ale budu. Ona nesmí natáčet na YouTube, viď? Ne. Až můžu začít natáčet až od 18. No, já můžu až teď, no. Jdeme dál. Takže otázka tu je. Jestli vlastně mě baví točit nějaký ty let's playe a tak různě. Takže první otázka, já let's playe netočím. A druhá otázka, ani možná, ale skoro nikdy nebudu točit na Facebook. Další věc je tady, jestli vlastně mám dost času na to YouTube, což vám řeknu také rovinou, nemám, jakože docela já natáčím hodně videí, za den, ale jakože, jo, mám času dost. Jo, mám času dost někdy. Já mám takové před sebou, už se mi zase vypnul. Takže, další otázka. A jestli nás baví jakože, já to nemám vyslovit. Jestli nás baví jako, jestli prostě nás baví prostě točit společně, třeba jakože, třeba jak jsme natáčeli teďka, tak to, bavíte to? Jo. Mě taky. Protože nejlepší je to, když prostě teďka vidím třeba 210 zhlédnutí a je to úplně ňuňuň a to je boží. Ty jsi spadl z tašky. A pojď, já jsem si úplně ukradla a když jsem mě sekasla, no jsem jakoby, já nechci mám říct takový ty bublinky. Další věc, kterou nám tady předposlední nám psala, že, aha, tak to už je tajný, to nemusíte vědět. No a poslední, jestli jsme nejkámošky s Nikčou. Jo. Pojď. No tak jo, tak jsme, no, skvěle. Tak jo, já se tam loučím a čau. Helce. To bylo přesně u toho mobilu. Tak jde, jo. 3, 2, 1, teď. Super. Tak jo, se s vámi loučím a čau. To ten je pomalý. Čau.